Na zimním stadionu se odehrálo další mezinárodní hokejové utkání žáků. Z dalekého kanadského Vancouveru dorazili na velikonoční cestu po Evropě mladí hokejisté Vancouver Islanders 2016, aby se utkali se svými vrstevníky. Na kralupském ledě jim byli za soupeře hráči čtvrtých tříd. Domácí tým hrál v bílomodrých dresech, hosté měli dresy červené. Oba týmy se pustili do hry s elánem a snažili se odhalit soupeřovy slabiny. Jako první udělala chybu domácí obrana a Kanaďané rázem vedli zásluhou Davidsona s číslem 8. Přesilovka zůstala nevyužita. Akce hráčů mařili dobře chytající brankáři. Přesto se povedlo domácímu hráči Cihelkovi s 11, brankáře v kanadské bráně překonat a vyrovnat na 1-1. V další třetině hosté dobře kombinovali a Valpr zvýšil na 2-1. Kralupy během několika minut vyrovnali na 2-2. Hosté hráli do těla, jak je v Kanadě zvykem. V tom se musí domácí zlepšit. Po další domácí chybě dal kanadským hráčům vedení 3-2, Hervey se 13. Ve třetí třetině zvýšil vedení Vancouveru na 4-2, opět Hervey. Hostům se hra dařila. Výsledkem bylo vedení 5-2, opět z hokejky Herveje. Domácí hokejisté se však nevzdávali a bojovali houževnatě až do závěru utkání. Cihelka s 11 snížil vedení Kanaďanů na 5-3. V závěru utkání zvýšila Kanada skóre na 6-3. Vítězství Vancouveru bylo zasloužené, Kralupy ale bojovali statečně.